Čau, ahoj, nacházíme se na Frďáku, bude tady čtvrtý roční Červenic. Bude to 25. dubna, jsou tady malý a velký skoky. A chlebičky, chtěl tohle, je uvedem bala. A bude tady spousta chlastů, ježdění, všeho spousta. Budeme tady mít svůj stánek s občerstvením, dubu, osvětlený skoky v noci, aby to byla pořádná hardcore party. No, budeme tady už od oběda do 12. Pak se přesuneme na místní diskotéku. Takže Bikers Beach Show! Slušně fachat, celý kraj věděl, Uwe, ten umí makat, že je na něj spolehnutí, všechno zařídí a převede bez mrknutí, vypadalo to.